Už v brzkých ranních hodinách zaujali někteří fanoušci Madony strategická místa před halou, aby se po jejím otevření v 7 večer dostali v hledišti ke svému idolu co nejblíž. Pár hodin navíc už je pro ty, kdo za ní cestovali z nejrůznějších koutů světa, zanedbatelná maličkost. London, Argentina, Puerto Rico, Paris, Lithuania, Russia, Northern Ireland, Spain, Brazil. Ještě lehké rozespívání před začátkem. Like a virgin, touch my fairy spine. Like a virgin. When your heart beats next to mine. A pak už patřilo pódium Madoně a jejím 20 tanečníkům. I ti, kdo zrovna nepatří mezi Madoniny skalní fanoušky, museli uznat, že ve svých 57 se tahle hvězda může pořád pochlubit jak postavou, kterou předváděla v odhalených kostýmech, tak tanečními krácemi, které vystřihla spolu se svým tanečním doprovodem. Při hitu z roku 1983 Burning Up se Madonna dokonce sama doprovodila na elektrickou kytaru. Show s velkolepou scénou zopakuje Madonna v Praze podruhé už za pár minut, pak pokračuje v rámci evropské části turné k našim sousedům do